Vstupujeme dovnitř. Je tu vzduchoprázdno. Ten materiál vypadá to jako hliníková slitina. Středověk. Myslel jsem, kdo ví, co tu nenajdeme. Podívej, číslo, je to ze země. Nesmysl, jak by sem tohle mohlo doletět? Peníze? To byli lidé. Našli jsme lidi, Abajeve. Lidi? Je to starodávná raketa. Od nás, ze země. Ze kterého století? Nevím. Podle oblečení asi 20. Jsou tady cigarety, sklo, papíry. Ženy mají šperky. Zahynuli všichni najednou. Jak? Jak zemřeli? Nevím. Je tu všechno neporušené. Vypadají, jako kdyby usnuli. Zjistěte, kdo to je a jak se dostali až do tohoto prostoru. Sem měl letět archeolog. Tiger fan. Volám Ikarii. Evo, zjisti, co je to Tiger fan. No, podívej. Tornádo. ...1987. Hotovo. První údaje. Centrální automat. Tiger fan tež tygří žert. Smrtící plyn s okamžitým účinkem. Předměty neznehodnocuje. Tak zvaná čistá zbraň z konce 20. století, tornádo typ vojenské rakety, bez dalších údajů, stop. Chtěli se dostat na jinou planetu. Tady. Tady je světlo. Pozor, ta loď má ještě energii. To snad není možné. Proč ne? Reaktor může pracovat třeba 100 let bez obsluhy. Jsou tu dva. Podívej se, má ránu v zádech.
Když docházel kyslík, usmrtili posádku tigrfalem, aby sami déle vydrželi. A nakonec se porvali sami mezi sebou. Zvířata. Jsem asi někde u motoru. Hned to zjistím. Kubiši, co je? Ozvi se. Herolde, pomoz Kubišovi. Rychle. Stoupá tam radioaktivita. Kubiši, co se stalo? Ozvi se. Vpravo. To je záběr z Kubišovy kamery. Ale to vypadá jako... Taky musíš všude vlézt. Stáhla mě magnetická bota. Podívej. Tam. Opuste loď. Rychle. Na palubě jsou atomové zbraně. Ničeho se nedotýkejte. Dělejte. Rychle. Svenzone, pošli jim motor. Vzdálenost 3458 kilometrů. Raketa připravena k návratu. Nezastavuj se. Ničeho se nedotýkejte, rychle! Prchejte!